vás u dalšího videa a dneska si bohužel nezahrajeme Garden of Banban, bo se mi to nechce načíst. A tak si vybereme tady třeba z hru tuhle. Nebo já nevím, co se zahrajeme, jo? Takže jsem se tak prostě prohlížela a najednou jsem viděla tohle. Fortnite v Robloxu. Jdem to zkusit. Nevím, jak to bude fungovat, takže na to nebudeme zhlasitý. Já jsem si vypla tam, kdyby náhodou byl copyright. Takže jdem na to. A já jsem si tam vzadu už něco malého postavila, takže chlapi. Ne, oni po mě střílejí, pomoc. Já to štěla taky. A to nebudu komentovat, jo. Až tady zajdu, tak své bezpečné údolí moje. Pomoc v tom nejde chodit. Ok, dáme a hop. Tak, máme takovou menší střížku, takže tady to můžeme rozbít. Tak. Takže tady teďko máme takovou, já bych to řekla, to rozbijeme. A já si myslím, že jako dobrá základna by to mělo být prostě tohle. Ale já měla by tam tohle. A potom si můžeme dát ještě tohle, ne. Takže si tady dáme tohle, takové malé střelníka. Takže op, dám si trošku třeba zpětku. A jdem do boje. Zkoukneme do tušetku, jo. Já jsem ho zabila, tam Borat mě zabil taky. OK. Já ho nebudu absolutně jakože... Bo ani tady nikdo nemůže. Jakože ono tady můžou lidi, jo. Ale chápete, že zhora tady prostě nějak to. Žop. Uj. Takže mám takovou, zase říkám, malou videčku. A tentokrát bych tam dala 6. A mám prostě jenom takové smolakínko. Takže beru si 5. Tak. Op. Rychle to tady tak dáme. A tím ho můžu proskočit, což... Tam se člověk prostě na mě random otočil. OK, takže kdyby jsem si spíš dal jako 6, jak stříží. Nemáme žádné rodné ústačiště, což jako rodné. Já jsem takový. Já se půjdu... Nech toho! Stříž z hora. To je dobré, mě zabralo, jako to je z hora. Já nejsem prostě dobrá v tomu. No. A teďka mu to jdeme opravdu. Nebudem se prostě nic stavit, jo? Můžeme tak, jak ostatní. Lepší zbraň. Co? To jsou kráti.
OK. Nestřelen granátama. Aha. Kde jsou ti malí? Nechci říkat co. A oni se všichni jde ukrývají zase. A já to nesnáším. Help me please, help me please. Ono tam se něco postaví. Počkej, co to může být? Další to tam vůbec? Ale tam borec skočil dolů. Aha, hra. Sorry, baby. Tady je to malý. No a neřešte mne. Já jsem prostě... Dělej. Já to prostě neumím. OK. No tak já to zkusím s dvojkou. Dobrá, sice dvojka je taková. Už to radši s šestkou. No, pětkou. Nestřílej tam mě. Já jsem byla hodná. A to mě nestřílej. Ach, je pomoc. Já... Radši nebudu říkat moc co. A tady dopadne. Dobrý. Mám jednu. Jednu z kolika, že? Otázka jednu z kolika. OK, druhého. Pro mě dobrá práce. Ale novorozená. Pancek trefil. Co pak debilku? Tomu se říká být blbec. No OK. On se odpojil. Někdo naplnil mapě, ne? Nejsem. Rozhodně nejsem, já jsem na druhém místě. Oni se to ještě někde ukrývají. Hey lady, drop it down, hospital, drop me down, won't be sad, won't be něco. Hej, kdybychom si mohli povědět jako v té hře, nepřed jako nějaké věci. Tady se někde střílí, jen já nevím kde. A to mám prostě své pohodlí. Tam jdu dozadu, já tam nechci jít tak dozadu. Dejte like a pokud dáte like, tak se vydám tam. Snad jste ho dali, nebo tam dojít bude hodně daleká cesta. Prosím, dejte ho pro mé oblíbený. Já se totiž mezi tím kouknu tady nahoru. Ťap. Tady. Tak jdeme myslet dost fikaně. To jsem dělala já s mojí kámoškou. Moje, podle mě se do toho mega lidí zabydlelo. Tak co? Jak to tady vypadá? Tady rozboural. Já vím, jak to takové, že...
Někdo se tu nezaputlo. Tady je taková druhá. Jo. Či to je jak velké. Obloha nám krásně svítí. Wow, to je rychlá ta změna. OK, tak se můžeme vydat nahoru. Už to je docela jako hodně další video. Takže se vydáme nahoru. A jakože zbývá nám docela dost pater. Až doslova. Vlastně tady vidíme, jak to je úplně tam malinka ta tečka, to je ono. Takže wow. FBI, opanát. To trošku rekordníme. Jenom paletujeme s ničím, mám se neřekl. OK, mají to tady jako docela dobře vystavěné, abych řekla jako pravdu. Až dost. Čekat, koho to tam vidím? Tak přece jenom to měla. Já jsem spadla. Na mě střílí, víš. A počkej, jdi do mě střelilo. OK, to by byl konec dnešního videa. Snad se vám to líbilo, že jsem tam někoho zabila a mě. No, nikdo mě nezabila, chápete? Takže čusík, busík a čauky a už snad u dalšího dílu Garden of Banban. Čau!